Máme dobrou zprávu. Kategorie sportovně cestovních motorek, která se dlouho zdála úplně mrtvá, ožívá, přibývá do ní nový modely a jsou to zajímavý modely. My konkrétně jsme si vzali tady do srovnávacího testu dva zástupce. Jedno je Bavorák, to není úplně až taková novinka, ale druhý je Moto Guzzi V100 Mandello a to už novinka je. Vzali jsme si tyhle dvě motorky konkrétně proto, že je spousta věcí spojuje. V obě mají dvouválec, jak říkal Honzi, s rozkoplejma válcema, který je uložený podélně, to znamená klikou v ose motorky. A v obě mají taky třeba kardan na zadní kolo. A já už nevím, co bych k tomu dodal, protože si to pojal úplně vyčerpávajícím způsobem. Každopádně RSO už je tady nějaký pátek, patří do rodiny REC. To Mandello je úplně nová Moto Guzzi, vlastně asi ani na nic nenavazuje, člověče, možná na sport, na Brevu 1100, ale opravdu je to tak dávno. Každopádně, co je tady, tady je úplně jiný motor, je sice V-čkovej, ale kapalinou chlazený. Bavorák má taky, ale on to má takový, že jakoby trošičku to, on to není tak úplně vodník, on je takový polovodník. A jak to půjde solo, tak na to se pojďme podívat teďkon.